Takže to, co teďka uděláme, je, že si litokomplex, tedy základní očišťující prostředek hloubkové hygieny kůže, vyzkoušíme. Takže to, co já teďka tě požádám, je, aby si namočila kůži obličeje a krku. Tak. Teďka naberu ten prostředek na lžičku. Bude to tak zhruba 1 lžička. Bez vrchu. Tady, kdyby ta lžička byla, tak by byla rovná. 1 lžička to bude. Dej mi prosím ruku. Děkuji. Výborně. A teďka ten prášek na vlhči. Takhle vezmi pár kapek vody. Udělej si. Nedávej si moc vody, opravdu mluvíme o kapkách. Stačí vodu určitě. Pár kapek. A udělej z toho kašičku. Jestli máš málo vody, ano, teď vidím, že jsem to neodhadla dobře, tak přidej pár kapek, zase jenom tak malíčkem, to už stačí. Výborně. A teďka touhletu kašičku nanes po kůži obličeje. Rozveď ji všude, po celé kůži. Nemusíš to dělat nějak pomalu, tak jako by si se mydlila. Pokud je ten prášek takový suší, nebo není tam dostatek vody, aby si cítila, že opravdu je to mokré, tak si přidej pár kapiček vody. Neboj se dát to takhle i na víčka okolo očí. Ne samozřejmě do očí, ale i okolo očí blízko. Kdyby se ti to dostalo do očí a pálilo to, tak se vůbec nic neděje. To je jenom pár zrníček soli tam. Tady se vůbec neboj, takhle to tady ještě maličko tak jako pomasíruj třeba. Nevtírej, ale jenom pomasíruj. Výborně. Může tě to možná trošičku štípat? To by se neštípe. Výborně. Ale kdyby tě to štípalo, tak je to úplně v pořádku, tam není nic špatného, co by se tam dělo. To je jenom z té kůže, ty soli a ty látky vytahují ty nečistoty a někdy to může být tak cítit jako štípání. Počkáme chvilečku, tak zhruba minutu. Přidej si trošičku vody, udržuj to neustále vlhké. Stačí jenom takhle několika takhle prsty, jenom nemusíš dlaněmi, aby si nedávala, nezbírala ten litokomplex do dlaní. A co můžeš udělat, je taky namoč si ruce a rovnou si to můžeš rozvést takhle po rukách a hlavně tady v téhleté oblasti, protože to čistí kůži rukou a určitě ti to velice prospívá. Tak, já myslím, že minutka uběhla a teďka ten prostředek začne splachovat. Samozřejmě, že úplně ze všeho nejlepší je používat litokomplex v koupelně, ve vaně, když se sprchuješ nebo když se koupeš, protože tam můžeš použít hojnost vody. Teďka v našich podmínkách to máme takhle. Výborně. Tak to je celá procedura tohle. To, co se stalo, tak z kůže obličeje Jany se právě teďka odstranilo určité množství nečistot, které tam se hromadily po určitou dobu jejího života. Když bude takhle pokračovat a bude si dávat litokomplex, bude si mít litokomplexem obličej, krk a dekolt pravidelně po určitou dobu, tak ten výsledek v každém případě na sobě uvidí. A co bude nádherný, uvidí ho i okolí. Jak se cítíš? Cítím se dobře, ale měla bych několik otázek. Dobře. Tak si uděláme pohodlí a povíme si o tom. Výborně.